super trendy. Ahoj všichni, vítejte u dalšího videa. Nedávno jsem po dlouhé době viděl pár epizod seriálu Mistři zastavárny a říkal jsem si, jaké nejdražší věci se vlastně v tomto pořadu, kterému velí hlavně Rick Harrison, objevily. Proto tu teď můžete shlédnout seznam těch 30 nejdražších předmětů z Mistrů zastavárny. Ještě chci poděkovat uživatelům, kteří jsou členy kanálu Super Trendy v úrovni Chci hodně podpořit a které teď vidíte na obrazovce. Tak a teď už můžeme jít na video. A začínáme tou nejlevnější věcí na tomto seznamu, kterou je podepsaný scénář k filmu Kmotr. Mistři zastavárny si nechali scénář ocenit expertem Johnem Reznikoffem, který určil, že autogram je pravý a patří hlavnímu herci Al Pacinovi, a cenu určil na $2000. Později se ale ukázalo, že podpis ve skutečnosti patří producentovi filmu jménem Al Rudy. Jenže při natáčení show pracovali jen s původní informací a nabídli majiteli scénáře $500. Ten je velice správně odmítl, protože později onen scénář prodal v aukci za $12,000. Jednou k mistrům zastavárny dorazila majitelka starožitného lodního zvonu, o kterém tvrdila, že pochází z východoindické společnosti, konkrétně z roku 1602. Mistři předpokládali, že se jedná o padělek, protože zvon byl v až moc dobrém stavu. Pozvali si tedy experta, který potvrdil jeho pravost a hodnotu zvonu určil na $15,000. Většinou lidé dědí nemovitosti či hotovost, ale jedna paní přinesla k mistrům zastavárny zlatou minci, konkrétně španělské peso vyražené v Peru. Majitelka si provedla vlastní průzkum a dospěla k závěru, že mince má hodnotu $18,000. Mince pocházela z roku 1715 a byla součástí pokladu, který Španělé vezli z Havany. Vysoké hodnoty si byli vědomi i mistři zastavárny, protože nakonec za ní dali $11,000. Jeden z dalších předmětů, který měl obrovskou hodnotu a objevil se v Mistrech zastavárny, je kniha. Konkrétně De Natura Fossilum z roku 1546, kterou vlastnil Isaac Newton. Kniha měla i certifikát vlastnictví a expert pověřil její pravost a její cenu určil na $20,000. Je tak docela překvapivé, že i tak si majitel knihy s mistry plácnul, a to za cenu $7,000. Ještě dlouho předtím, než mistři zastavárny byli super úspěšní díky reality show, tak se Rick Harrison pořádně nadřel. A jeden z kšeftů z jeho počátků stále zůstává jedním z jeho nejvýdělečnějších. Jednou do jeho obchodu přišla žena se 4 fotogravůrami, které zhotovil Edward Curtis. Fotogravůry jsou vlastně obrázky vytvořené speciální technikou tisku do hloubky, které připomínají dnešní fotografii. Ani Rick, ani majitelka neměli ponětí, jakou mají tyto obrázky vlastně cenu. A tak se dohodli na $50 za celý set. Rick to přijal a získal tím předmět, na kterém vydělal nejvíce peněz ze všech, protože set fotografií později prodal za $20,000. Docela překvapivě přišel jednou do obchodu zákazník, který měl sebou egyptskou masku mumie. A k překvapení všech expert potvrdil, že se jedná o opravdovou relikvii a cenu odhadl na $22,500 s tím, že v aukci se vyšplhá na daleko vyšší cenu. A jeden z mistrů Corey chtěl masku tak moc, že nakonec jejímu majiteli zaplatil dokonce $30,000. Jednou se u mistrů objevily předmět z Evropy, konkrétně polský řád Bílého orla. Rick tento předmět koupil za $6,000. A později se od experta dozvěděl, že díky své zachovalosti má cenu nejméně $30,000. A máme tu další knihu. Tuto knihu oceňovala expertka Rebecca Romney, která se díky show stala menší internetovou celebritou. V tomto případě hodnotila pravost náboženského textu nazvaného Kniha Mormonova, v angličtině Book of Mormon. Jednalo se o teprve 5. kopii této knihy, která se ukázala jako pravá a byla oceněna na $40,000. Přičemž Rick ji od původního majitele získal za $24,000. Nyní se v seznamu podíváme na další předmět z historického Španělska. A na ztroskotané lodi z roku 1554 se našla zlatá cihla, kterou její majitel donesl k mistrům zastavárny. A našel ji, když uklízel na půdě. Čistá hodnota zlata byla v té době $24,000, ale majitel pro sebe vyhádal hned $35,000. Jak se ale později ukázalo, tak díky historické hodnotě ji mistři nakonec prodali za rovných $50,000. Rick nesedí jen ve své zastavárně, ale za zajímavými předměty také vyráží do terénu. A to byl případ, když vyjel na největší výstavu mincí na Floridě, jestli by zde náhodou nenašel něco vzácného. Konkrétně hledal 8hrané panamské mince z roku 1915, které našel hned 2.
Vlastník za ně chtěl 70 tisíc dolarů, ale Rickovi se podařilo srazit cenu na 67 tisíc a 50 dolarů. Měl totiž už záloze kupce, kterému je slíbil za vyšší cenu. Když se jednou v zastavárně objevil kytarista Vic Flick, tak nikdo nevěděl, o koho jde. Expert na tuto tématiku ale mistrům objasnil, že se jedná o učitele mnoha hudebních hvězd. A do zastavárny přinesl svou kytaru Fender Stratocaster z roku 1961. Její hodnota byla odhadnuta na 70 tisíc dolarů a Rick ji usmlouval na rovných 55 tisíc dolarů. V 7. sezóně mistrů zastavárny se Rick zastavil u majitele auta Ford Roadster Model B z roku 1932. Přidal se k němu jeho syn a oba se snažili do auta nasoukat, ale nakonec usoudili, že by pro ně nebylo moc praktické. Tak jako tak ji ale zajímala hlavně cena, kterou expert odhadl na 75 tisíc dolarů. Pak následovalo hodně náročné vyjednávání o ceně, přičemž Rick nakonec vyhandloval cenu 68 250 dolarů, takže později auto stále prodal se slušným ziskem. A máme tu další drahé auto, ale tentokrát o dost mladší. Konkrétně je to Mustang GT z roku 2013, který byl speciálně upraven pro společnost Hertz a její šéfy. Byl to navíc jediný Mustang GT, který byl vyroben s manuální 6-stupňovou převodovkou. A díky tomu se auto stalo velice vzácným youngtimerem, díky čemuž ho expert na auta odhadl na 75 tisíc dolarů. Rick samozřejmě začal hned vyjednávat a nakonec se dohodnul na 60 tisících amerických dolarů. Jeden z nejbizarnějších předmětů, který byl viděn v mistrech zastavárny, byla bronzová socha O.J. Simpsona, což je bývalý hráč amerického fotbalu, který se nakonec nechvalně proslavil hlavně soudním procesem, ve kterém byl obviněn z vraždy své manželky a jejího přítele. Tuto sochu do obchodu přinesl rapper jménem Flavor Flav, který měl ve svém domě v Los Angeles. Zmíněný rapper za ní chtěl 125 tisíc dolarů, ale expert odhadl její cenu na 80 tisíc. Rick chtěl samozřejmě jít výrazně pod tento odhad a rapper zase nechtěl slevit ze svého odhadu, takže k žádnému obchodu nakonec nedošlo. Nejspíš jste už slyšeli pojem Fabergeho vajíčka, což je set šperkařského umění ve tvaru velikých vajec. Faberge byl ruský šperkař a kromě vajec dělal i jiné šperky. Jedním takovým šperkem byla i pavoučí brož, která se dostala i k mistrům zastavárny. Majitelka brože nevěděla, jakou vzácnost to má vlastně v rukou a požadovala pár tisíc dolarů. Rick v ten moment vypadal, že mu asi pukne hlava, ale všechny šokoval tím, že paní nabídl velice slušnou cenu a vyplatil jí rovných 15 tisíc dolarů. Na jeho obranu celá brož má hodnotu 80 tisíc dolarů, takže na ní pořád krásně vydělal. A na seznam se dostává další auto. Tentokrát je to Lincoln Roadster z roku 1932. Navíc se nestává moc často, že by Rick někoho vyplácel ve zlatě. A jelikož to bylo vzácné a zachovalé auto, tak jeho majitel pod přezdívkou Uncle Phil požadoval rovných 100 tisíc dolarů. Na to ale Rick nechtěl přistoupit, protože trh pro takový unikát je poměrně malý. Nakonec ale dohodli na výplatě 95 tisíc dolarů ve zlatě. A číslem 14 se už dostáváme ke 100 tisícům dolarů, protože přesně tolik stojí prsten pro šampiony Super Bowlu z roku 2001, který v tomto roce vyhrál tým New England Patriots. A je to extrémně vzácná věc, protože se moc nestává, že by ho nějaký z nositelů prodával. Prsten, který se dostal do zastavárny, na sobě měl 143 diamantů a byl vytvořen ze 14-karátového bílého zlata. Bylo to totiž poprvé, co organizace NFL nechala vyrobit prsteny nad tradiční finanční strop. Rick ho nakonec koupil za 2000 dolarů jako zástavu na půjčku. Ale majitel se už nikdy neukázal. No a nyní má prsten cenu zmíněných 100 000 dolarů. Do zastavárny se dostala i jedna z nejvzácnějších amerických mincí, a to stříbrná jednodolarovka z roku 1922, kde je vyobrazena socha svobody. Její majitel minci získal v karetní hře a když přišel do obchodu, tak požadoval 20 000 dolarů. Po prozkoumání expertem se ale zjistilo, že mince má hodnotu alespoň 100 000 dolarů. A tak Rick nakonec udělal dohodu na 80 000 dolarů a minci koupil. A máme tu další drahou kytaru na tomto seznamu. Konkrétně model SE200 od Gibsonu z roku 1941, která patřila hudebníkovi jménem Steven Stills. Kytara samotná měla cenu 75 000 dolarů. A to, že jí vlastnil zmíněný hudebník, přidalo dalších 20 tisíc. Rick ji nakonec koupil za 85 tisíc, a to hlavně proto, že dobře ví, že kytary se v zastavárnách dobře prodávají. A taky později prodal za 105 tisíc dolarů.
Další zajímavou věcí, kterou za stavárně koupili, je 90 kg čistého stříbra. Jeho majitel ho do zastavárny přivezl na kolečku, které bylo plné stříbrných mincí, slitků a cihliček. Vše tedy bylo čisté stříbro a problém byl jen v jedné velké cihle, protože zde je podezření, že stříbro obaluje nějaký levnější kov. Proto musela být cihla mechanicky vyšetřena, aby se tomu předešlo. Což je samo o sobě dost zajímavý proces. Rick nakonec zaplatil 111 000 dolarů, což pro něho bylo úplné maximum, aby měl pořád nějakou pro něho smysluplnou marži. A dostáváme se do top 10, kde uvidíte, o kolik je zlato cennější než stříbro. Konkrétně to byly 4 kilové cihličky zlata, které se tak staly jedním z nejdražších předmětů, které kdy v zastavárně koupili. No a obratem je prodali za 128 000 dolarů. Do zastavárny se dostali opravdu antický unikát, a to 2000 let stará římská mince jménem Ides of March. Její majitel ji pořídil už v 80. letech a jelikož přesně věděl, co má v rukou, tak požadoval 150 000 dolarů. Rick si zavolal experta, který hodnotu mince potvrdil. Rick chtěl jít pochopitelně s cenou níž, ale majitel mince, známý jako John, zase nechtěl jít níž než 140 000 dolarů. A tak s římskou mincí zase odešel ze zastavárny. Číslem 8 je další kytara, které jsou v zastavárnách opravdu oblíbeným artiklem. Tato je z roku 1961 a patřila Mary Fordové, která na ní hrála se svým manželem, jazzovým kytaristou Le Paulem. Ten byl navíc spolutvůrcem této kytary, což její cenu hodně zvyšuje. Do zastavárny přinesl jejich synovec a expert na kytary odhalil její cenu na 150 000 dolarů. Rick ji navíc usmluval na 90 000 dolarů, což pro něho znamenalo jeden z těch opravdu výhodných obchodů. Jelikož jsou mistři zastavárny s každou sérií bohatší a větší, tak se Rick jezdí podívat i na zajímavější předměty. Jednoho oslovil obchodník se starožitnostmi, který měl originální nákresy do knihy Where the Wild Things Are, což je opravdová vzácnost. Obchodník chtěl 350 000 dolarů, ale nakonec ho Rick umluvil na 250 000 dolarů. To je pořád hodně peněz, ale později nákresy prodal za 310 000 dolarů, takže z toho byl nakonec skvělý obchod. A předmětem na šesté pozici se už dostáváme přes hranici 500 000 dolarů. Jedná se o humidor bývalého prezidenta USA JF Kennedyho. A je to vlastně skřínka na doutníky, která udržuje jejich ideální vlhkost. Rick věděl, že se jedná o vzácnost, ale nevěděl, jak moc velkou. A tak po těžkém vyjednávání humidor získal za 60 000 dolarů. A dobře udělal, protože podobný kousek, který také patřil Kennedyvu, byl v jedné aukci vydražen za celých 575 000 dolarů. A teď už jdeme na top 5, kterou otevírá jak jinak než elektrická kytara. Konkrétně se bavíme o Fender Stratocaster z roku 1963, se kterou hrál sám Jimi Hendrix, což značilo obrovskou cenu. Expert na kytary jen potvrdil a odhadl ji od 750 000 dolarů až na 1 milion dolarů. Rick se snažil dostat cenu co nejníže a tak začal na 500 tisících a nechtěl jít více než na 600 000 dolarů. Kvůli tomu tak vlastník odešel i s kytarou, kterou pak chtěl raději prodat v aukci. Číslo 4 rovnou skáče na milionovou hranici a opět se týká hudby. I kdybyste třeba neznali skupinu Beatles, tak je, nebo spíš byla, prostě jedna z těch nejlepších a nejúspěšnějších kapel na světě, která prodala přes 600 milionů alb. A při svém začátku museli všichni členové podepsat smlouvu s nahrávacím studiem. A svou úplně první smlouvu podepsali v roce 1962. A tento jediný originál má tak obrovskou cenu pro sběratele. A i když dle experta měla smlouva opravdu cenu alespoň milion dolarů a v aukci ještě více, tak Rick si na ní prostě musel nechat zajít chuť, protože vlastník smlouvy chtěl přesně 1 milion dolarů v hotovosti a nebyl ochoten slevit ani cent. Číslo 3 patří poněkud zvláštnímu předmětu, a to Robosaurovi z roku 1989. Jedná se o 12-metrového robota v podobě Tyrannosaura Rexe, který plive oheň a drtí auta svýma robotickýma rukama a proslavil se třeba i v televizi. Expertní odhad byl milion dolarů, ale jeho majitel požadoval rovnou 5 milionů dolarů. Proto Rick ani neskoušel smlouvat a s majitelem Robosaura se prostě rozloučil. Druhé místo nejdražších předmětů v mistrech zastavárny obsazuje další auto. Konkrétně Ford Bronco, který patřil O.J. Simpsonovi, který tu už měl třeba svůj sochu. Když si pro O.J. šla policie, tak spanikařil a společně se svým kamarádem sedli do zmíněného Fordu Bronco a ujížděli před policií. Což se proměnilo v jednu z nejsledovanějších honiček v USA, kterou sledovalo 130 milionů lidí. Ačkoliv měl Rick velký zájem o auto, tak jeho majitel požadoval 1 milion a 250 tisíc amerických dolarů, takže se nakonec na ceně nedohodli.
příležitosti 500. epizody Mistrů zastavárny se štáb rozhodnul, že obhlídnou opravdu vzácné předměty za obrovské množství peněz. A nejdražším z nich byla vojenská uniforma prvního prezidenta Spojených států George Washingtona. Majitel této uniformy, která pochází někdy z roku 1750, ji neplánoval prodat. Ale Lidikovi řekl, že za 3 miliony dolarů by mohla být jeho. Pak mu prozradil, že oficiální hodnota je zhruba 2,5 milionu dolarů. A těžko říci, jestli by Rick uniformu koupil, i kdyby ji její majitel prodával. Díky všem, co se na video dodívali až do konce. Pokud se vám líbilo, tak nezapomeňte na like, odběr a zvoneček, aby vám neuniklo příští video. Pokud byste chtěli podpořit kanál Supertrendy, tak se můžete stát jeho členy jako uživatelé, které teď vidíte na obrazovce. Stačí kliknout na modré tlačítko Připojit se hned vedle tlačítka pro odběry a tam už se dozvíte více. Nebo si můžete koupit parádní merch ze světa Star Wars, jako trička s Baby Yodou, na který mám odkaz v popisku videa. Dejte mi do komentářů vědět, jak se vám líbil seznam 30 nejdražších věcí z Mistrů zastavárny a zda byste chtěli vidět více podobných videí. Zatím se mějte krásně a uvidíme se zase u dalšího videa.